že jdeme schánět prsten ve 8:45. My se sedíme v kavárně a říkáme si, tak kam půjdeme? A vyjdeme v 8:30 z té kavárny, aby jsme šli najít prsten. No tak ale chápeš. A víš, kde je tady ještě nějaké zlatnictví? Jo, jdeme právě k němu. Protože byli asi ve 3 zlatnictvích a nikde nemá žádný kámen, všechno to jsou sami s diamantama. Ty nemáš na diamant? Jakoby mám. Jako samozřejmě, že mám. Ale pro ten největší diamant si jedeš, vej. Přesně tak, já už ten diamant mám, takže... A ona má taky ten největší diamant, který může mít, takže budu další diamant. Co se ti plakat? Já jsem to obračila. Dojetím. A teďka budu brčit, doufal jsem, jestli nenajdu nějaký ten prstínek. Já ti vylovím tom automatu takovým tom. Je další zlatnictví, já jsem tam rovně. Láska. Takže kupuješ? Takže kupuju. Ty máš prstínek. Já už nemůžu ani mluvit, tak jsem z toho nervózní. Jestli mi řekne ne, tak se zblázním. A ne, to už je nic, jo? Ne. Ne, absolutně nic. Původně jsem plánovala, že pojedu za mamkou jí to říct osobně, ale nakonec, abych nemusela jezdit do Ústí, tak mi pohlídají Meloje tady v Pardubicích kamarádi a budu jí to muset zavolat. Oh, já jsem strašně nervózní. Ahoj. Ahoj, zlatíčko, povídej. Máš čas? To děje. Já jsem ti to chtěla říct osobně, ale tím, že nejedu do Řehlovic, tak ti to řeknu takhle po telefonu. Důvod, proč jsem potřebovala pohlídat Meloje, je, protože jedu za Betty do Francie. To mi bylo jasný. No, ale jedu tam z nějakého důvodu. Rozhodla jsem se, že jí chci požádat o ruku. To jsi dílo moje. No. Takže tohle je krásná pozitivní informace. Je to krásná pozitivní informace? Tak děkuji. Tak si to ještě zavoláme, jo? Dobře, tak jo, tak papa. Právě jsem volala ještě jednou s mamkou, protože ona předtím nemohla mluvit, tak mi zavolala a chtěla se mě zeptat, jak to mám všechno promyšlené, tak jsem jí říkala, jak se to bude odehrávat, jak to mám vymyšlené a všechny moje pocity a co se děje a tak. A mamka celou dobu prostě brečela a je to strašně krásné, protože mi prostě dala to požehnání i ona. A jsem z toho úplně nadšená, strašně se nemůžu dočkat, jsem z toho hrozně nervózní, nemůžu pořádně ani jíst, takže strašně doufám, že to všechno vyjde. Jakoby realizace výlet do Francie na 48 hodin. Tak děkujeme. Tak položku půjdu. Jdu se zabalit a za zhruba 14 hodin vyjet směr Francie. Měla bych se fakt naučit říkat ne. Chtěla jsem natočit něco, jak se balím, ale já mám pocit, že absolutně nic nestíhám, ale jakože vůbec nic. Teďka jsem byla odvíst Meloje ke kamarádce, tímto děkuji Máje a Marcelovi za hlídání, bez vás by to nešlo. A jedeme do Prahy. Sofie, ať se vezmu něco, s čím si bude dobře spát, takže já jsem vzala naše staré peřiny a jdu ji vyzvednout, takže jsem fakt zvědavá, co se vzala ona. Totálně jak trem. Já jsem to vzala vážně. Tak jdeme low cost. Tak počkej, až uvidíš, co mám v kufru. Tady beru věci. Z auta. Takhle vypadá člověk, co za chvilku nebude už v to, jo. No. Tak. Takže. Vzhledem k tomu, že Alžběta zná svoje auto a zná i Sophie auto, tak nechceme nic podcenit. Takže jsme se rozhodli, že si půjčíme auto z půjčovny. Tak jsme to trošičku ošéfili a díky strašně moc jednakáru, který nám během asi 24 hodin dokázali zařídit nejenom auto na celou
ty papíry, úplně všechno. Bez nich by to nebylo, samozřejmě. Já nevěřím tomu, že fakt jedat. Dobrý den. Dobrý den. To je naše, jo? Větší nemáme. Větší nemáte. Ach jo, jaké letadlo. Hele, a proč jsme teda nezařídili to letadlo? Jsme každá zapomněla vzít sprchač, tak když už jedeme tady na punk, tak... Já jsem tady daf. Jestli vůbec budeme mít, kde se sprchovat. Sprcháč máme, ukáž. Jedeme pro kytičku. Kam jdeme? Jdeme pro kytičku. Jo, povezeme kytku z Prahy. Povezeme z kytku, kolik je to kilometrů? 1150 asi. 1000 kilometrů daleko povezeme kytku. Do Francie. To může snad jen my. Dobrý den. Celý den. Chápeš to? Přijde jenom kytka, pak někde já. No, tak si to odnes. Řekni prosím tě, co jsem vymyslela. Podmínka, aby Sofie jela, je, že sebou budeme mít každé asi 60 euro. Dohromady. Dohromady a nesmíme zaplatit víc ani o korunu. Ano, takže jedeme totální low cost. A když tak budeme, co? Žebra. To se bylo tak stydě. Sofia už se normálně představuje, jak tam půjde do nějaké kavárny a bude říkat, že nemáme peníze. A jestli jde nějaký kafe. Přesně. Teď se stalo to, že pán vytáhl 40 euro a řekl, nevadí, že jsou francouzský. A my. A chcete je vyměnit? A my. Mohl by jít jedeme do Francie. To je prostě osud, usmějte se. Tak. Tady je společná kasička. Takhle, máme opravdu 40 euro každá a tyhle drobáčky jsou na záchod. Na záchod, na sprchu. Takový pro kamionáky, víš, takový ty. Jestli si budeš ti koupit párek v rohlíku navíc, tak nemůžeš. Pojď. Poslední jídlo a pak budeme hladoví 3 dny. Tak si musíme dát trošku víc, než je zvykem. Ještě pánka klasicky burger bez burgeru, jenom krabice. Stala se hrozná věc. Nějakým záhadným způsobem měla Alžběta moji polohu, vůbec nevím, jak je to možný. Celou dobu jsem byla přesvědčena o tom, že ji nemá a ani jsem se nemusela koukat. A teďka mi píše, že kde jsem, tak píšu, že jedu za Sofí na Chodov a ona, takže jsi v Praze, jo, a já, jo, a ona, že mi nějak nevěří, a já, že proč by mi jako nevěřila, že to nechápu, a ona, že mám moji polohu, až mě naposledy viděla na Rozvadově. No, takže na 50% něco tuší a na 50% si myslí, že ji právě teďka podvádím. A ty mi nevěříš? Jakoby, já prostě, když jsem viděla, já jedla nějaký McFlurry, úplně jsem tam ale poblila, že jsem musela mít ven pryč, úplně bylo zlé. Ty jsi bobí. A to bylo to jedno. Takže jo, úplně jsem se připomněla starý čas, děkuju moc. Jseš spokojená, že je se mnou v bezpečí? No, bylo, že mě s tebou je hrozný.
to miluju. Někde v Německu. Jako takhle. Já vím, že jsi to úplně postrela, si budeš koupila kafe za 2 eura. Ne, počkej, jako já bych si koupila tady latte macchiato. Tak můžu malý cappuccino za 3 eura? Popros. Prosím. Tak jo. My už v Německu. O, kde? Ve Francii. Počkej, my potřebujeme... No. Tak to je... Dobrý den! Jo, aha, takže teď se to už příliš dlouho. Aha, dobře. Tady ve Francii nejsou moc trpěliví. Ježiš, tak byste úplně boží. Děkujeme. Šťastnou cestu. Co děláš? Tak to okno, to je lidé. A chceš spát někde v lese nebo na pumpě? Nevím, klidně tady, ty je. Klidně tady na kluhách. Aha, že nás zastaví. Otočil se. Přísahám. Oni fakt jdou za námi. Ano, přísahám, že nás policajti zastaví. Teď zastavili všemu vedle nás a čumí do nás. Excuse me? Odkud jedeme? Check. We just came to Iran for tomorrow's basketball. Your US team, a great team of basketball? Not the US team, no. The Czech Republic Czech team. A small team. Tak jsem teď lhala, že hraju basket. Prej, kam jedete? A já vůbec nevím, kam já jedu. Já jsem mu chtěla říct to the forest. S tou dekou to si koupila, ona čuchla předtím, než se dala. Ta deka je vaše, kam? Kam, ale já jsem vytěro. Co je s tou dekou? To je smrad. Jenom se ohoří, jestli ta kytka nebo ta deka. Oj, prosím, držu. Hele, a co se ti na tohle nelíbí? Já jsem úplně nadšená, já si myslím, že jako tohleto, to je jako nějaký spaní v hotelu. Co to je? To je pro lůzry. My jsme si frajeři. Já už nemůžu prostě. Ty se ke mně chováš, jak kdybych tě otravovala život. Ty? Přitom jsi díky mě ve Francii, já nevím, co děláš. Je! Já jsem ti vlastně strašně vděčná. Co se stalo? Já si normálně myslím, že než se tady uvelebíme, takže přijdou policajti nás vyhodit. Já si myslím naprosto to samé. A hlavně než my tady projdeme celým tím procesem, tak už se nám nebude chtít spát. Tak to si víš, že bude. Můžeš prosím ti zapnout kohoutek? Ještě to můžu se tě na něco zeptat? No. Dáváš si na kartáček vodu před tím, jak si dáváš pasek před tím i potom? I potom. Já taky, ježiš, tak už chápu, proč jsme tady spolu. Já dobrou chuť. Tohle je strašný. Tohle to je velmi skvělý, ale do té doby, dokud se nepodíváš ven z toho okýnka a vidíš tam siluety. Ty jsi taková silueta. Proč to jsem? Já se těším. Protože podporuješ naši lásku. Hej, jestli teďka někdo kouká na... Ještě jenom, že jsem udělala nějaký takovýhle zvuk. No nic, děcka, my jdeme spát. Dobrou noc a vidíme se zítra. Hele. Tak pa. Někdo?
řekni, co momentálně děláš. Domluvám s manažerem tu obrazovku a hudbu. Otevřeme si terasu. Tohle takový luxus jsem nezažila. Děkujeme jedna káru za půjčení tady toho příbytku. Co snídáš, prosím tě? Na bojku. Pěté euro tu stálo. Chápeš to? Já to nechápu prostě. 4 euro stojí jeden. Hlavně 4 euro stojí jenom kafe. Nikdo na benzínce. Ty jsi ho dostali zadarmo? Ty jsi takovej žebrák. My jsme totiž chtěli 500 a dostali jsme tohle. To je nejlepší, co nás mohlo potkat. Peněženku mám. Peněženku mám. Právě se chystáme do fitka a místo toho, aby jsme šli na pás, tak se tady jdeme jenom vysprchovat a namalovat. Jsme tu. Tady jsou sprchy. Takže, jsme ready. Thank you, bye. Byli jsme si zacvičit. Ve sprchách. Ve sprchách, bylo to náročný. Nejsem úplně v pohodě s tím, že jdu žádat svoji holku o ruku s masnýma vlasama, ale bude to muset nějak přežít. Mám mě v tom ve Francii. Teďka to bude adrenalin jak svině, protože Alžběta je někde na jídle u toho hřiště. A Tomáš Rka nám tvrdí, že se neuvidíme. A že máme jít na recepci a potom nás schová do kanceláře. Vezmeš se mě? Tak já to neřeknu, že já budu brečet. Já podle mě nebudu moc říct ani slovo. A tam prostě budu jenom klečet. Mě je strašně zlé, ale úplně já mám pocit, to je horší pocit, než když jsem šla na maturitu. Přísaha. Štěpánko, nerozmyslela jsi to? Ne. Jo, prostě rodím. A proč to děláš? Protože jsem nervózní. Ne, proč to děláš, když jsi takhle nervózní? Protože tak to nedělej, když jsi takhle nervózní. Jenom je to těžké. To je jako když chceš mít dítě, ale i když já jsem ji viděla a snad ona neviděla mě. Ale bacha, jo. Taky teďka je vidět, tak je ta... Jdi skrz to křoví, jdi za křoví. Počkej, bacha. Tady je vidět. Já bych to chtěla tolik říct, ale vlastně chci vyřešit, takže počkej. Dní chvíle, co jsme se poznali, to tak osud chtěl a věřím i tomu, že chce, abychom strávili zbytek života spolu. Věřím tomu, že nenajdu většího blázna, který by mě podporoval v každé hlouposti, kterou si vymyslím. Mám vlastní názor. Ty máš strach, že o mě přijdeš přitom. Já jsem ta, která se denodenně bojí, že by do konce života usínala s někým jiným, než si ty. Nikdy nezapomenu na to, jak jsi šla se mnou s Alinkou v 7 ráno s kocovinou přes celý ostrov v Chorvatsku jen a proto, aby se mohla rozloučit. Baví mě tě každým dnem poznávat víc a víc.
Každý den mě děláš krásnější a díky tobě jsem tady mnohem šťastnější. Díky tobě jsem vyrostla, naučila jsem se čelit svým strachem a mít vlastní názor. Jsi moje nejlepší kámoška a díky našemu přátelství může být i naše láska tak silná. Já dobře víš, že rodina je pro mě to nejdůležitější a proto si přeju, aby si tou mou už navždycky byla ty. Je jedno, jak dlouho se známe nebo jak dlouho spolu jsme. Důležitý je, jak dlouho spolu chceme být. Strašně moc tě miluju, ale já už prostě takhle nemůžu dál. Takže se otoč. Zavři ty dveře, já už chci jet. Zavru ty dveře. Nepadni už. Papa. No. Moje snoubenka. Anděl, co ze strachu mu utrhli křídla, a až to ucítíš, zkus kašlat na pravidlo.